Takže dneska si povíme něco o pestruškách písečných. Lidi mi psali komentáře, jako co to je, kdo to je. Mysleli si, že je to křeček, hlavně džungarský, a vůbec neslyšeli nikdy o pestruškách písečných. Takže co je pestruška písečná? Pestruška písečná je hlodavec, který se řadí mezi hraboše. Latinsky se jim říká lagurus lagurus a vlastně svým jako chováním nebo žitím připomínají lumíky. A teoreticky tvarem, a to když na ně koukáte, tak vypadá jak malí syslíci nebo malí psouni. Dokážou normálně sedět na zadních nožičkách a v pacičkách si držet jídlo, konzumovat, nebo když večer si sednou na domeček, tak normálně sedějí jako na zadních a koukají po okolí, co, jako kde. Jsou takový hodně zvídaví. No, takže tato potvora obývá stepy, hlavně v Mongolsku, na Sibiři, a i je můžete najít v části Ukrajiny, ale jako nejvíc žijou v Mongolsku a na sibiřské části Ruska. Mají mezi 8 a 12 cm, to znamená, že velikostí opravdu vypadají jako džungarský křeček plus minus. A akorát problém je, když je chcete doma chovat, že jednomu bývá strašně smutno. Ona to není zvířátko moc jako namazlení, protože jsou docela akční a divoký, ale zase výhoda u nich je, že nekoušou. Oni mají malinkou pusinku a i když je chytíte normálně do ruky nebo něco, tak na rozdíl od džungarského nebo od syrského křečka, který se do vás zakousne, tak oni prostě nekoušou. Oni mají malý pusinky a vůbec je nevyužívají ke kousání. A druhý plus u těchto zvířátek je, že vůbec nesmrděj. Oni sice hodně pijou, ale dokážou prostě tu vodu v sobě, tím, že žijou vlastně na těch suchých stepích, tak dokážou v sobě tu vodu udržet a zcela ji skoncentrovat a využít. Takže minimálně čůraj. A vůbec nejsou cítit, takže vlastně můžete je mít, řeknu, klidně nemusíte je 3 týdny čistit a pořád jsou, jako nejsou, nezapáchají. Já je čistím jednou za 14 dní jen tak z prevence, protože ten box je vždycky čistý a hezký, vůbec tam není žádný problém. Tyhle ty jsou velmi společenští, žijou vlastně v podzemních norách ve skupinách, jako lumíci, můžou se i přemnožit, takže nejlepší je, když si pořídíte 2, 3, 5, ale nejlépe holky. Kluci jsou teritoriální a můžou v dospělosti prostě zápasit o to místo v akváriu. Takže nejlepší máte, když si pořídíte 2 holky nebo 3 holky. Pokud si chcete pořídit párek nebo kluka, holky, třeba 2 holky a kluka, tak tam je trošku problém v tom, že se vám budou neustále množit. Oni jako křečci, myši prostě zvládnou mít sice jenom plus minus 5 miminek, ale furt. Ona ještě třeba ani ty svoje nedokojí a už může být těhotná a mít další, jo. Takže určitě to nedoporučuju chovat v párech nebo takhle. Lepší je mít třeba takhle 2 holčičky. Tohle jsou 2 šmejdilky a jsou úplně bezproblémový. Tím, že žijou v podzemí, nebo jako jsou to zemní, tak nevyužijou žádný křeččí klece, který máte do pater. Jako křeček, který šplhá po mřížích nahoru a nahoru, to prostě vůbec. Oni potřebují velkou plochu dna. Zase je výhodný, že to akvárko nemusíte mít vysoký, protože oni neskáčou, nejsou moc hbitý, že by po něčem jako vylezli. Ale potřebují velkou plochu na běhání. Takže jim co největší prostě dno musíte udělat běžící plochu, aby tam lumpačili, skákali a blbli. Nejlepší je na dno používat směs hoblin, sena, klidně třeba asanu, anebo čehokoliv, i třeba papíru, který naskartujete, aby mohli mít takovou konzistenční jako podestýlku, aby tam mohli vytvářet tunely. Je prostě, oni žijou s tím, že žijou pod zemí, tak je hrozně baví vytvářet si tunýlky.
když jim dáte, řekněme, 5 až 10 cm vrstvu na dně, tak uvidíte, že za pár dní tam budou mít důmyslné chodbičky, kterýma probíhá. Já jim tam dávám od hajzl papíru a od kuchyňských utěrek ty ruličky a to, a oni si v tom tvoří vyloženě chodby. A hrozně je to baví. Jako zkoušel jsem kolotoč, zkoušel jsem ten talíř otočnej. Oni sice potřebují jako hodně pohybu, aby netloustli, ale vůbec to nevyužívá, jo. Ani kolotoč, ani talíř je nezaujal. Spíš jsou na to, že opravdu rychle běhají. Šup, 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 dokola, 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 dokola. Tím, že je to hlodavec a že mu neustále rostou stoličky, tak je potřeba, abyste jim dávali větvičky z ovocného stromu nebo i tvrdý kousky sena. Protože oni si musí ty zadní zuby tím obrušovat. A tím, že to koušou... Je, dala si šlofíka. Už zase zbudila. Tím, že to hodně koušou, tak si obrušujou vlastně staré dorůstající si zuby. A aby jim nepřerostly, to byste pak museli na veterinu, museli by jim zkracovat zuby, jako se to stává třeba u morčat. Zase třeba u morčat se nedoporučuje na dávat tvrdý chleba, že tím si ty zuby neobrušujou, až tím to kvasí v bříšku, tak u těchto těch lumíků je zase naopak napsáno, že je výhodný pro ně tvrdý pečivo a tvrdý větvičky, protože oni to vlastně v té puse melou a obrušujou si tím zoubky. No, já jsem je takhle přendal do přenosky, abyste je viděli, protože v akvárku, jako, oni jsou noční zvířata, ale teoreticky se naučí celodenně fungovat. Protože já kdykoliv jsem kolem akvárka jdu a tak, tak oni vylezou, vykukujou, co se kolem děje, když jim dáte jídlo, tak hned šup, čučej, co se jí, co se nejí. Takže jsou teoreticky celodenně vzhůru. Zase výhoda je, na rozdíl od křečků, že v noci, tím jak jsou takový droboučký a malinký, oni váží kolem 30, maximálně 50 gramů, tak o nich vůbec neslyšíte, vůbec o nich nevíte. Oni se tam někde hrajou, lumpačej a vy klidně spíte, i když je máte vedle postele. Což je u nich taky výhodný. Takže doporučuju tohleto zvířátko všem, který spíš zajímá, jak to tam běhá, jak to žije a tohle, ale nedoporučuju ho moc na tahání. Oni o to nestojí, oni jsou prostě hrozně aktivní, hrozně rychlí a tím, jak jsou takový droboučký a křehký, ne tyhle ty moje dvě kozy, jo, ty jsou tlustý jak prase, vidíte to sami, ale tím, jak jsou droboučký, tak prostě malí děti by je mohli umačkat a to. A hlavně udržet v ruce, to je absolutně proti třeba džungarskému křečkovi, nemáte šanci. Ty jsou prostě šup, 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 šup. Ještě jsem vám chtěl ukázat jídlo, co je rozdílný. Já kupuju jídlo pro lumíky a pro malinkatý mini křečky. Tam je výhoda, že jsou tam i takovýhle jako červíci. Kažte, podíváme se. Je tam vlastně směs semínek, směs sušených rostlinek, sušených bylinek, jsou tam sušený ovoce, sušená zelenina a i třeba tyhle zapobasové jako červíci. K tomu je výhodný jim koupit kousací tyčinky, které jsou třeba pro činčily a pro osmáky degu. To je vlastně sušený bylinky samý, sušený listy růží, sušený semínka a tak. A oni si to okusujou. Není pro ně moc vhodný klasická směs pro křečky, protože po ní hodně kynou, jo. A já teda samozřejmě jim dávám, co mají rádi ovesné vločky, všechno, tak vidíte sami, že jsou to tlustoprtky dvě. Ale snad jsem vám to, no, snad jsem vám řekl všechno. Říkejte takhle na dálku. Ahoj! Vidíte, že opravdu vypadá jak malí syslíci. Že to není jako křeček, ale jako syslíček takovej. A když seděj a mají v ruce to semínko, který si šmudlají, tak jsou strašně rostomilonky. No tak teď už víte, co je to pestruška písečná. Kdyby se vás někdo ptal, už jim můžete to všechno vyprávět. Tak čusan busan.